Ahoj, já jsem Dominika ze sex shopu Růžový slon. Podíváme se na další XXL vibrátor. Délka je 35 cm a průměr přes 6 cm. Vibrační motorek je umístěn v této části. Zde jsou také vibrace nejsilnější. Celkově vibruje středně silně, motorek je však stejně výkonný jako u menších modelů. Je napájen na 2 běžné tužkové baterie. Je vyroben ze středně měkkého gelového materiálu. Ten je po celé délce měkký a ohebný. Takže jestli toužíte po mega vibrátoru se slušným průměrem, určitě budete spokojeni. Vytkla bych snad jen jedině to, že ovládání není voděodolné a materiál by mohl být o něco měkčí a poddajnější.